Lípa zvaná Edignalinde roste v městečku Puch v Bavorsku. Je pro místní velmi důležitá, protože je spojená s legendou o svaté Edigně, která v této lípě žila jako poustevnice. Podle legendy byla Edigna dcerou francouzského krále Jindřicha I. a Anny Kyjevské. Narodila se kolem roku 1055. Ve svých 19 letech prý uprchla do Bavorska na voze taženém voli, aby unikla před sňatkem, ke kterému byla nucena. V obci Puch, kde se vůz zastavil, slyšela zvuky zvonu a kohouta, což brala jako znamení, že by měla vystoupit. Poté žila jako poustevnice v dutině mohutné lípy a získala si úctu místních lidí jako zázračná bytost. Přestože nikdy neprozradila svůj královský původ, ten byl po její smrti odhalený. Lípa na svém kmeni a v koruně nese neklamné stopy stromové chirurgie, které provází všechny staré stromy v Německu. Vedle toho na ní ovšem byly provedené zásahy, které postrádají jakoukoliv logiku a které vykazují známky bezmála vandalského přístupu. Přejme jí tedy, aby zásahy na ní prováděli do budoucna pouze kvalifikovaní arboristé a ne lidé, kteří tímhle způsobem zmršeli strom rostoucí nedaleko.